Tenhle konkrétní hurikán Evo už asi znáte z našeho videa, kde jsme ho zkoušeli, udělali jsme si POV záběr. Ale dneska se na něj podíváme do detailu. Tohle je Lamborghini Huracán Evo, což je v podstatě facelift klasického Huracánu, který se vyrábí od roku 2019. Je tam přepracovaných několik věcí, jednak designové prvky, celý auto by mělo být o dost víc aerodynamický, nově by mělo mít i natáčecí zadní nápravu, anebo třeba výfuky, které jsou z Huracánu Performante. Protože starý Huracán měl 4 koncovky vzadu, bylo to příjemný, bylo to agresivní, ale přece jenom Performante mělo tady ty 2 obrovské trubky, což teď nově sdílí Evo. Já si myslím, že to vypadá velmi pěkně. A nejenom tohle. Má to třeba i takovýhle malej ducktail, který tomu autu dodává takový šmerenc. Je to takový hezčí ten zadek, že jo? Rozhodně se mi to líbí víc. Pod kapotou, nebo spíš pod sklem, má pořád tu úžasnou 5.2 10válcový atmosférický motor, který mám velmi rád, který má lehký úpravy oproti klasickému předfaceliftovému Huracánu. Má teď 640 koní. Zní pořád naprosto skvěle, i díky těm výfukům, které jsou z Performante, a z 0 na 100 by měl zvládnout za 2,9 desetiny sekundy. No a my do něj dneska sedneme, bude to sranda, protože minule jsme měli letňáky, tohle je pořád zimní auto a má zimáky, ale půjdeme se projet a zkusíme se udělat pořádný video. Jdeme dovnitř. Ještě než se vrhneme na řízení, rád bych poděkoval našemu dlouhodobému partnerovi, kterým je Car Vertical. Služba, kterou používám pokaždý, když si kupuju ojetý auto. Stačí zadat VIN kód daného auta, který si plánujete koupit, a Car Vertical za vás prověří, jestli auto nebylo bouraný, stočený, nejezdilo jako taxi a tak dále a tak dále. No a v těch případech, kdy bylo bouraný, tak vám dost často ukáže i fotografie a odhad, jaká byla asi škoda. Zároveň vám dost často ukáže i fotografie z předchozích prodejů, kde vozidlo bylo na bazaru, můžete se podívat, jak vypadalo a tak dále, nebo třeba jakou auto má výbavu. Pokud byste nás chtěli podpořit a zároveň se nenechat napálit, když si budete kupovat příští ojetý auto, stačí použít odkaz, který je přímo dole pod videem, využít náš kód a získáte slevu na váš první přehled a zároveň podpoříte náš kanál. Díky moc a jdeme na to. Než vyrazíme, tak bychom ještě mohli zavolat Jacobovi, protože jsme na letišti. A já vím, že v tom autě občas trochu prasí. Můžeme si tady dát nějaký klip z jeho videa, který ty dával na YouTube. Myslím si, že ty zimní gumy už nezažijou další sezónu, tak bychom mohli zavolat, zeptat se, jak se má, protože teď někde na dovolený, a zjistit, jestli je nemůžeme trochu potrápit. Tak co to je, ale kde seš? Mám tvoje auto. Jak jsou na tom tvoje gumy v tom autě? Hele, můžeš je úplně dodělat. Jo? Takže si můžu trošku jako zacloumat. Jo. Jako bacha, ve velkých rychlostech už to fakt nedrží vůbec. OK. Tak oni tam jsou zimáky hlavně, takže myslím jako je 20 stupňů, myslím, moc rychle jezdit nebudem. Ale jako jsme tady na letišti na tom spotu, kde jsme točili korvetu, takže možná zkusím dát prostě pár donatů jenom jako. Ne, jasný, stopro. A co ty? Ty jsi začal natáčet na YouTube, jsem slyšel. No, trošku jenom. Trošku jenom? Nebo tak chcem dělat, že jo, ty lifestyle nějaký videa tak, takže okay. V tom tradingu tak to, tak něco jsme už předtočili a uvidíme, no. OK. No, tak my to jdem trošku jako poslát a uvidíme, jaký to bude. OK. Dám ti vědět, pošlu ti nějaký video pak.
užijte si to a pak pošlete jenom, že to je celý, ať to můžu aspoň prodat. Dobrý, domluveno. Dobrý, tak se mějte. Čus. No nic, tak to vypadá, že bychom měli jít udělat pár donatů. Protože mě u videa, kde jsme točili M2, tam bylo několik komentářů, že to bych fakt chtěl dát si auto do servisu, aby mi s tím pak nějaký mladý ucho lítalo bokem. Já nevím, jako, co si představují diváci, že děláme s těma autama, ale vždycky v těch videích s těma autama děláme to, co nám vyloženě jejich majitelé řeknou. A když jsme třeba točili tu M2, tak tu má majitel, se kterým se znám, vyloženě jenom na okruhy a řekl mi, dávej tomu, prostě spal gumy. No a tak dneska spálíme gumy v Lambo. Ještě jsem v tomhle autě nikdy bokem nejel. Máme to zahřátý, protože jsme před chvílí přijeli, nemusíte se bát, že by to bylo studený. Jdem na to, jdem to zkusit. Dává to fakt dost výkonu na zadek. Chceš jít doprostřed, to dám kolem tebe. Tak jdem na to, baby! Dobrý. To je kurva dobrý. Gumy jsou fresh. Tak ještě jedno. Dáme ještě? Dáme ještě. Dáme. Smysl. To je skvělý. To je skvělý. Miluju to. Je to fakt dobrý. Je to fakt dobrý. Jakože to je takhle dobře. Ford má výkon na rozdávání, no má to 640 koní nebo kolik, ale jdem se projet a jdem si říct nějaký pocity, ať ty pocity na něčem ještě můžem mít. Vyrážíme na projížďku. Víš, ve mně to vzbuzuje něco jako třeba láska, jo? Jako takový ten pocit v hrudníku, který cítíš, jako který se nedá popsat a v žaludku, takový to mravenčení. To ve mně vyvolává řízení desetiválce. Nevím proč, nedělá to R8, dělá to jenom Huracán, ať už Performante, nebo klasický, nebo Evo, ale vždycky to dělal jenom Huracán. Jo no, tak si to přepneme do sportu. Venku je něco přes 20 stupňů. 23 stupňů, abych byl úplně přesnej. Když si přepínáte ty módy z toho sportu na stradu, nebo naopak až na korzu, tak se vám mění celý ten virtuální kokpit. Nemám nejmenší tušení, jak tomu marketéři v Lamborghini říkají, ale je to prostě to stejné, co je v Audi někde tomu říkají, virtuál kokpit. A vypadá to pěkně, minimálně to je efektivní. Kdybyste správně teda tu korzu neměli jako podle mě používat úplně na silnici, že vám to i píše. Jo, na tom totiž nejde vidět rychlost. A jde, ale jenom tak jako nepodstatně. Protože když jedete na korzu, tak vás nezajímá rychlost. Zajímají vás otáčky a jaký stupeň tam zrovna máte, protože když se to podřadíme na dvojku, tak jedem! Takže dostaneme se zpátky k Lambu. Když máte Lambo, tak neblikáte, protože třeba teď nejde blikat. Když máte skřížený ruce, tak prostě naklikat ten blinker, který máte na palci a musíte ho hrát doprava a teď prostě pořád blikám, dokud nezmáčknu to tlačítko, nebo se to nebudu snažit dát doleva, kdy to zase bude blikat doleva, takže ho zmáčknu. Prostě se vám nevyplatí používat blinkry. Já vím, je to nelegální, měli byste používat blinkry, ale stejně se neříká o řidičích Lamba, že nepoužívají blinkry, ale o řidičích BMW. Teď přichází ta pasáž o tom, jaký to je daily. Super. Super. Pokud nebydlíte v progresivní vesnici, kde je zpomalovací práh každých 20 metrů, tak je to naprosto vynikající. A jízdu si užijete. Jinak to je o něco horší. Dáme se to do komfortu nebo do strády, aby jsme si mohli aspoň trochu povídat.
Teď je úplně tichý, teď nevíš o tom, že máš jako rychlý auto. My jsme chtěli dělat recenzi dneska, co to se nestane zase. Já jenom dávám své pocity, tenhle kanál není o recenzích prostě. Tohle, chápeš, musíš to brát tak, že ostatní youtubeři, co dělají videa o autech, to dělá jako business. Všichni, do jednoho. Pro mě tohle není business. Takže já nedělám recenze, já prostě chápeš. Já se bavím, to je zase ta nejlepší věc. My tady děláme videa proto, aby jsme se zabavili, aby jsme měli po cestě na svačinu a na cestu domů. To se většinou daří, to je dobrý. To je dobrý, že? To je dobrý. Všichni se najíme, což najedenej. Já mám hlad celkem. Já taky. Ale to je zase můj jiný kanál. Chápeš to, že já si vlastně dělám jako ty kanály tak, abych se bavil životem. To je takový jako moje motto, že musíš si práci a život nasměrovat tak, aby tě to bavilo. Protože já mám hrozný problém v celém mém životě. V celém. Od toho, co jsem byl dítě, od té doby, co jsem byl na škole, tak mě dělalo hrozný problém dělat věci, které mě nebavily. A že jich bylo strašně moc. No a podařilo se mi nastavit život tak, že už dělám jenom věci, které mě baví, a to je krásný. Tak jedem. Ty zimáčky jsou všelijaký, nebudu lhát. Uf, na té dálnici si tohle auto úplně neužijeme, ale já jsem se dneska užil maximálně, podle mě už nemůžeme se užít víc. Vzal bych ho na okresku, pokud tady někdo je v komentářích, kdo mi píše, proč to nevzal na okresku, protože na tom jsou úplně spálený zimní gumy. Já jsem se chtěl projet, ale kdo měl tušit, že jsem dostal za úkol od majitele, abych spálil gumy. Tušil jsi, že mám spálit gumy? Já jsem to taky netušil. No, musím je produkčnímu příště říct, aby vzal sebou náhradní sadu kol na Lamborghini, až budeme natáčet Lamborghini. Ale budu prodávat GTčko, pokud byste někdo měli zájem, můžete mi napsat na e-mail, za chvíli bude veřejně, ale tohle léto bych ho chtěl prodat, takže pokud někdo skáníte AMG GT v krásném stavu, se super historií, tak mi můžete napsat na e-mail nebo na Instagram, a to není joke, reálně ho budu prodávat. A dá se domluvit na nějaký prohlídce, produkční vám ho ukáže, a když tak se pak můžeme pobavit. Myslím si, že budu ho dávat za příjemný peníze. To vám můžu říct, bude za velmi příjemný peníze. Chtěl bych ho za něco vyměnit, nebudu říkat za co bych ho chtěl vyměnit, ale chtěl bych ho za něco vyměnit. Já uvažuji, jakože znám třeba 3 lidi v mém okolí, který mají Lambo. Jo? 2 jsou Huracány Eva, jeden člověk je Huracán Performante a všichni z nich ty auta používají, okay? Jeden z nich to používá jako daily, vyloženě jako daily, hrozně hezky se o to stará, vozí s tím dítě do školky a fakt to používá jako daily a má to auto hrozně rád. A je to fakt jako hrozný fanoušek Lamba. Potom tady je samozřejmě Jacob, který to auto používá jako daily, ale podle mě ho řídí jako nejvíc brutálně. Jakože řídí to auto tak, čemu bylo stvořený. Není to prostě jako jenom flex auto, ale když se podíváte na jeho Instagram, tak s tím autem dost často jezdí i bokem. Vůbec se s tím jako nese, absolutně, což je za mě správný přístup. Když to auto dostává správný servis, to auto zahřeješ a všechno, sakra k tomuto auto je. Jo, nemám rád lidi, kteří si koupí supersport a jezdí s tím akorát frajeřit na kávečky na Pařížskou a decit prostě a neprojedou se s ním. Já mám v automobilovém světě hrozně moc aut, který bych si chtěl koupit, ale o strašně málo autech, když mluvím, tak to myslím jako, že to je fakt můj sen, jako, že to je vnitřně, že bych to auto chtěl, tak jako Huracán. Já vím, že Huracán není nejlepší auto na okruh, není to nejlepší supersport, není to nejvíc funkční auto a já nevím co všechno. A pokud bych chtěl skvělý okruhový auto, tak by mi spousta lidí, včetně Karla, řeklo, že si mám koupit Porsche. A mají pravdu, pokud chceš fakt jako funkční auto, který je dobrý, tak si koupíš Porsche. Ale já hrozně na tomhle oceňuju ten design a tu krásu. Jsem člověk, co fakt dokáže ocenit design toho auta a ty emoce. A tohle je prostě fantazie. Já miluji Lambo od svého malého věku. Miloval jsem Gallardo, který taky bylo Baby Lambo, taky dávalo nějakou kontroverzi, že není to velký Lambo a tak dále. Ale pro mě to bylo krásný auto. Tak jo, já si myslím, že tady v koloně bychom to mohli ukončit. Děkujeme, že jste koukali, pokud vás to bavilo, hoďte like, napište cokoliv do komentářů. A vidíme se zase příště u nějakého videa. Čus.